Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Chtěli jste vlogy a já jsem chtěla původně začít úplně jiným vlogem, ale jelikož ještě nemáme prázdniny a tento víkend jsme měli takový dvě menší akcičky, tak jsem si řekla, že vás na ně vezmu. Já se strašně omlouvám za to, jak vypadám. Já jsem teď přišla z práce a šla jsem rovnou stříhat to video a zjistila jsem, že nemám úvod, nemám prostě nějaký informace, který jsem nestíhala natočit v neděli ráno, takže tam to dotáčím teď takhle zpětně. Tyhle ty dva dny patří hlavně dětem, protože Danielka měla v sobotu den otevřených dveří v její hudební škole a v neděli měl Dantík maraton, kterýho se účastnili společně se třídou. Jelikož Danielku znáte z našich společných videí ze Star Stable a zbožňujete ji, tak jsem si řekla, že vám ukážu, jak její hodiny vypadají. Vy, co sledujete i můj Instagram a fandili jste Danielce, drželi jste palce ohledně hlavní role při baletě, tak hlavní roli nedostal nakonec nikdo, protože z Danielčiny skupiny přišly jenom tři holčiny a ta choreografie byla na úplně jiný počet, takže nastala strašná improvizace, vlastně měli jenom 15-minutovou přípravu, protože v 14.30 jsme tam měli být a ve 14.45 už to začínalo a v půl se vlastně zjistilo, že jsou jenom tři. A jako co teď, že jo? Takže Irena vlastně spojila tu menší skupinku dětí s Danielčinou skupinkou a dělali jenom takovou fakt jako mini choreografii. Primárně ukazovali, co v těch hodinách dělají, aby lidi zvenčí věděli. A pak tam měli fakt jako takový malinkatej taneček, protože ty menší holčičky víc nevěděli. Takže bohužel větší vystoupení nebylo. Každopádně, kdyby se vám to líbilo, anebo jste chtěli vidět více vystoupení, tak asi třikrát, čtyřikrát do roka mívají takový větší jakoby hudební festival, kde vlastně vystupují všichni z té hudební školy. Takže vám klidně příště můžu udělat takhle video z takovýhle akce, kdybyste chtěli. No a neděle patřila Dantíkovi, tam jsem ráno vůbec nestihla nic natočit, protože vstávali jsme v 7 hodin. Jakože v neděli by mělo být trestný vstávat před 11. hodinou. Takže jsem fakt jako nic nestihla. Jediné, co jsem stihla, je, že jsem nakrmila morčičáky, zajistila, aby měli přes den chlazení a běželi jsme rovnou na maraton. Maraton měl ve vedlejším městě v Esslingeně a startovalo strašně moc dětí. Bylo tam hrozně moc dětí. No a jak to tam vypadalo, tak se na to pojďte podívat. Máme tady sobotu. Danielka má dneska vystoupení na dni otevřených dveří. A protože Danielku všichni znáte z našeho společného hraní Star Stable, všichni naprosto zbožňujete a milujete, tak jsme si řekli, že by z toho mohl být pěkný vlog, který je ještě natáčen na telefon. Kameru mám objednanou, ale já jsem náročný člověk a vždycky si vybírám úplně nejvíc nedostupné věci, takže moje kamera přijde asi tak za 3 měsíce, protože se čeká na výrobce. Takže ještě natáčeno telefonem. Každopádně Danielka souhlasila, že by z toho byl vlog. Chceš video na YouTube? Já. Takže vám natočíme dnešek, natočíme vám asi i zítřek, aby to nebylo Dantíkovi líto, protože protože zítra má den zase Dantík, ale to se dozvíte až trošku později. Každopádně teďkon, než odejdeme, ježiš, já vypadám fakt hrozně, tak si společně připravíme s Danielkou věci na balet. Má tady taštičku svojí baletní s takovouhle úžasnou baletkou. Tak, mají mít dneska, přestože je horko, tak mají mít punčucháče. Takže bílé punčušky, bílý trikot. Ono jako tam na tom vystoupení bude asi každý úplně v něčím jiným, protože to není žádný velký vystoupení, jako bylo třeba začátkem roku a je to prostě den otevřených dveří. Většinou, když mají takové větší vystoupení, tak musí mít všichni stejný
stejné šetičky, stejně barevný a všechno, ale takhle tím, že je to den otevřených dveří, tak se to tak se to nějak nehrotí a každá vlastně přijde v tom, v čem normálně běžně tancuje na hodině. V případě, že byste chtěli víc takovýchhle vystoupení, tak napište do komentáře a příště, až zase bude nějaká akce takhle celkově hudební, tak bych vám natočila vlog z takový akce. Každopádně tady máme botičky. Danielka má úplně nový botičky, protože z těch starých vyrostla a má poprvé takhle se stužkou, protože si je strašně přála a do špiček ještě má čas, protože špičky se nosí od 12 až. Špičky se nosí až od 12, protože teď si nejsem jistá, mám pocit, že do 10 let se ta noha ještě pořádně vyvíjí a proto dřív se prostě špičky nenosí, aby se ta noha nezničila dřív, než se vyvine. Takže botičky, tady má sukni, tu do tašky úplně nenarveme, protože to je taková ta velká sukínka, taková ta pěkná. A tu nemačkáme, tu nosíme takhle, prostě v takovémhle bubnu chodíme jak šílenci. A taštička, kde máme vlastně gumičky, sponky, skřipečky, pinetky, drdol a takhle vlastně síťky na drdol. Dneska budeme dávat tu bílou, aby Danielka krásně ladila. A hřeben a lak na vlasy mám u sebe já, protože bych nerada, aby se jí tam vylil a všecko to zničil. Tak jo, to máme vlastně připravenou tašku a my se teď půjdeme pomaličku upravit. A vyrazíme a až půjdeme na místě, tak vám natočíme přímo z místa. Je to krásné. Danielkine memora. Myslíš to hezky, celý účast musíš natočit. Nebo to nemůžete doma. Si kedykoľvek. Protože to není jako, že tutoriál na vlasy. To je vlog. Si nemůžeš čekat, že to jde. A to kazíš Danielin vlog. Tak to voní ten spray? Dobré. Nebo jsem nevonil? Nečuchal? Ale je to hezky ostrý, kvalitní. Máš moc vlásov, Danka. To je ještě kratší, než je měla. Tenkrát se to dělalo úplně hrozně. Či to mám v ruky jedna? To já to ještě zatím. Vezmu tady tu tady. Ne, co jsem s tím provedla? Nervózní. Až jsem to svůj chlapci. Až čem, co to je? Štachel nebo Andrej, jsi kaj štachel? No, to je krásné. To je krásné. Krásný drdolek, no. Když myslíš, že jste se v té budu.
Už môžem skončiť natáčanie? Ste hotoví? Ešte ne. Zase chlupy našich morčat. Som říkala, že budeš tancovať s morčatama. Dobre to stačí, je to krásne. Und für wen ist die Stange zu hoch? Wollen wir lieber hier. Es ist wichtiger, Knie gestreckt als zu hohe Beine und dann Knie gebeugt. Ja? So. Ich zeige euch einmal, beugen zu Bein. Aha. Hier ist ein bisschen anders heute. So, sehr gut. Und nach oben. Und dann nochmal beugen. Aha, Nase zum Knie. Und wieder nach oben. Und jetzt halbe Spitze, alle. Moment, Moment, Moment. Nicht so Knie rutschen, sondern genau auf dein Standbein. Sehr gut. Ist das zu hoch für dich? Nein. Frage. Okay, mit Musik. Absetzen, absetzen. Arm ist auch an der Stange erstmal. Und hoch. Und beugen. Und nach oben wieder, genau. Und nochmal beugen. Und hoch. Halbe Spitze. Aha. Und kurz Stange loslassen. Okay, und absetzen. Aha, nicht so viel. Bein, beugen, beugen. Aha, gut, okay, aha. Aber wo ist das rechte Bein, Alisa? Das ist links. Machen wir eine mit rechts oder mit links? Okay, wir können auch mit links anfangen. Ja, ist nicht schlimm. Aber alle gleich. Alina auch. Das ist links, rechts. Okay. Erstmal alle erste Position. Pinguin. Pinguin-Position. Und das rechte Bein nach hinten. Und rutschen. Gerade schauen. Knie strecken. Jawohl. Und hier. Wer fängt zuerst an? 7, 8 und 1. Fuß.
Und eins, Pause, zwei, Pause, drei, Pause, Pause. Und eins. Und umdrehen. Und zwei. Und umdrehen. No co, Danťo? Dantík, ačkoliv to z toho videa posledního, jak probíhá cílovou rovinkou, vypadá, že je třetí, tak se neumístil. Já jsem neměla vůbec možnost natáčet, protože můj telefon venku bylo v těch 10 ráno 36 stupňů a stín nebyl skoro nikde, takže já jsem tam stála prostě na sluníčku, můj telefon umíral, přehrýval se, vypínal mi nahrávání, takže jsem strašně ráda, že mám start a že mám, jak probíhá cílovou rovinkou. Zbytek jsme stejně neviděli, protože probíhaly ulicema města a běželi takovou obkliku. Tady ta Dantíková skupina běžela 1 kilometr a Dantík teda se neumístil, ale zaběhl kilometr za 8 minut, což si myslím, že není vůbec špatný. Já osobně bych asi možná už ve čtvrtce trati hledala plíce na zemi, protože já bych to fakt neuběhla se svojí kondičkou. Každopádně teda tolik z dnešního videa, doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud budete chtít víc nějakých takovýchhle akcí, tak napište do komentáře a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Příští vlog už bude asi z nějakýho buď výletu nebo nějaký akce. Tento rok plánujeme zábavný park, nějakou laserovou hru, já vůbec nevím, co to je, to si vybral Dantík. Jsou tam různé únikové hry, nějaký různý laserové hry, vůbec nemám tušení, co to bude. Máme tam laserový minigolf, máme tam, já nevím, nějaký výlety do dalších zoo, který jsme ještě neviděli. Určitě vás vezmu sebou, já doufám, že už do té doby přijde ta kamera, protože natáčet to tím telefonem je trest. Je to hrozný, hlavně jak se přehřívá. Každopádně dneska se s váma loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí, pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte dát like a my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!